Ještě než začne video, chci se omluvit, že není The Mortuary Assistant, ale zapomněl jsem, že mi má dojít tenhle ten balíček, tak jsem teda natočil unboxing a vydal ho. A po tomhle videu ještě bude jedno video navazující na tohle, takže tím pádem nebude teď ten The Mortuary Assistant ani příště, ale ještě po tom dalším videu. Moc se omlouvám, ale jednoho dne se dočkáte a bude i The Mortuary Assistant. Ale teď budou tyto dvě super videa, které vás budou bavit možná ještě víc. Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa a dneska tady je po dlouhé době, ale po velice strašně dlouhé době, možná po roce regulárně, teď si to fakt nepamatuju a nechci se dívat, ale po dlouhé době teda tady je další video z unboxingu a podle názvu už víte, o co se jedná, ale zatím to říkat nebudu, jdeme si to nejprve rozbalit. Jo, je to balíček od Amazonu. Co by to mohlo být? Vy to víte, já ne? Nebo jo? Já to vím. Měl bych to vědět, když je to můj balíček, ne? No. Tak to, tak počkat. Jak to otevřu? Nemáte někdo nůž? Nebo nůžky, mohli byste mi co? Aha. Jo, díky moc. Jo, dobrý. Ok, jdeme se to rozbalit. Co tady v tomhle boxíku máme? Patriku, ty bys to měl vědět. Nebo ne? Možná jsem Patrik klon, který rozbaluje tyhle ty balíčky. Ale nikdo mu neřekl, co v tom je. Ne, nebudu si z vás dělat srandu. Samozřejmě, že vím, co tam je a už se na to těším. Tak jo, jdeme to rozbalit, ale hlavně opatrně, ať to nezničím, takže pěkně z jedné strany. Dobrý, na druhé straně nic není, takže to pěkně otočíme. Tady. Nice. Tak. Nic tam není? Dobrý, nic tam není. Tak, teď už jenom z téhle strany. Neboli jakože z vrchu. Opatrně, radši to nadzvedávat, ať se nic tomu nestane. Nerad bych to zničil s vlastní vinou. Málem jsem se s tou tady převrátil. Ok, bordel to dělá. Blbě jsem trošku nastavil tu kameru, vy teď v podstatě nic nevidíte. Ale to je jenom, já vám to za chvilku ukážu, anebo počkejte, já si tady trošku zasednu nohy, abyste byli, abych to měl, tak? A já si to dal na clean. Ok, vy zatím nic nevidíte, ale já jo už. Aleluja, aleluja, aleluja. Ok, tohle je vše, co to jistilo před zničením? Jo? Jako nic proti Amazon, ale to jste si jako nemohli šáhnout víc do kapsy a dát tam aspoň nějaké polystyrenové ty blbosti? Fakt tenhle ten jenom kus papíru, který jste našli někde na zemi, tam hodili? Tyvogo, kdo vám tam teď pracuje? Nějaký Kazma nebo co? OK, to... Dobře. 352, to je ta horní. Oh shit, to zvedám celý. Ojo, ojo. Ty vole, jak to mám dát dolů? Ježiši Kriste, já to potřebuji nějak sundat. Ups. Na nic, dobře. OK, dobře. No, dobře, OK. To je asi ona, ne? No nic, hele, tak já tam jenom prostě jakokoliv. Ten týpek to nepozná, ne? Že to tam takhle jenom hodili. OK, budu doufat, že to je v pohodě. Zatím to jako vzhledově vypadá v pohodě, ale budu doufat, že to je úplně v pohodě, než jenom vzhledově. OK, jdeme to táhnout. OMG. Je to možný? Já mám pouzdro na MetaQuest. A teď si říkáte už hned, počkat, wait a second, něco mi tady nešrotuje.
Však ty máš pouzdro, ne? Jako už jsem to u tebe slyšel, že máš pouzdro. Ano, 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 máte pravdu. Já pouzdro mám. Ano, mám pouzdro. Jenomže když ho toto pouzdro otevřu, co v něm vidíte? Že by nějaký Oculus Quest 1, nebo nějaký Meta Quest 1, dá se říct? Jo, v tom vidíte správně Meta Quest 1, neboli Oculus Quest 1. Jenomže tenhle je trošku jinačí, je takový šedý a na obrázku kamerou trošku to zaostří, vybarví to. Na obrázku je úplně jinačí headset. Jak to? Možná je to tím, že tohleto je pouzdro na Meta Quest 3. A teď si říkáte, tak počkat kamaráde, ty máš Meta Quest 3? Ne, toto pouzdro jsem koupil později, ale Meta Quest 3 není moc k dostání a na něho stále čekám. Mám ho objednaný? Ano, ale čekám na něj. Ale dřív přišlo to pouzdro, takže jo, mám pouzdro, ale ještě tam nic nemůžu dát. Možná jedině tak propisky, tuštičky, tyjo, nebo nevím, co tam všechno hodit. No, tyjo, mi připadá jak před rokem, co jsem dostal jako regulárně pouzdro na Meta Quest 1, neboli Oculus Quest 1. A přitom už je to 3 roky skoro, co jsem dostal to pouzdro, protože 4 roky už to bude, co budu mít tu Quest 1. Lidi. Ano, mohli jste prostě pochopit správně, kdo správně poslouchá, tak prostě ano, já budu mít Meta Quest 3, takže tady tohle je takový spoiler, že budu mít Meta Quest 3 a už se ptáte, a bude unboxing? No jasně, že bude, kamarádi, no jasně, že... No nic, teď to rozbalit tak, abych nezničil tenhle ten krásný jako prostě ten papír krásný, který to tady jako trošku to, jo, aha, dobrý, já to můžu jenom takhle prostě vysunout, pojď ven, tak, nádhera, super. Tak jo, ještě než se pustím na pouzdro, jenom se kouknu na to, co tady je, jestli tady něco důležitého. Je to vyrobené z recyklovaných látek prostě, no. Trošku chcou na tom šetřit, takže z recyklovaných a šetřit i přírodu, takže je to z recyklovaných látek, ale to nic nevadí, je to vytvořeno dobře, je to... Ok, beru zpátky, je to trošku měkčí než originální pouzdro. Počkat. Jo, je to trošku měkčí než to originální, když to tady dám. Nevím, jak vy to uvidíte, ale když do toho klepnu, vy to asi neuvidíte, ale... méně se to prohýbá. Teď... Vy to neuvidíte, to byste museli cítit, je trošku měkčí, ale jenom v tom prostředku, když to tak cítím, jenom v tom prostředku, na okrajích no je tvrdší, na okrajích je ta skořepina tvrdší. No a je to z recyklovaného teda materiálu, co bych vám měl tak říct, je to na Meta Quest 3 a koukneme se dovnitř, bude to krátký unboxing, takže ještě tady máme folii na tom zipu, vidíte. Folie, tak to sundáme taky. Ej, triko, pitome. Tak. Jak vidím tady tu blbost, za kterou taháme, to podstatně zlepšuje, protože původně to bylo ten zip, nebo za co taháme tady tu blbost, u Quest 1, tak to bylo z takového, jak když právě z recyklovaných látek, a jak vy to taháte za to, tak ono se to vytáhává ten materiál a pak se to odtrhlo. A proto u Quest 1 už tam mám toto. To se nevytáhá nikdy. A teď je to takové. Můžete si najít nějaké obrázky u Quest 1, ale to, co jinak zlepšili, je rozhodně ta mezera mezi pouzdrem a druhou částí toho pouzdra, protože u Quest 2, samozřejmě já nemám pouzdro na Quest 2, ale viděl jsem ho jak na YouTube, tak i živě, jako já sám na místě prostě, bratranec má Quest 2, tak jsem to u něho viděl, protože má i to pouzdro Origo, no a ta mezera, oni to mají úplně doslova na sebe nalepené, takže ten zip se pohybuje v tom, jak když, a kdybyste to chtěli vyměnit, tak to nepůjde, no, ale tady, jakože myslím toto, kdyby se vám zase odtrhlo, tak to tady vyměníte, zandáte tam nový. Jenomže u té Quest 2 to je tak blízko sebe ty dvě poloviny, té skořepiny,
že prostě tam nemůžete nějak prostrčit, to byste museli být fakt zruční. Ale jako není to nemožný, jde to, ale je to docela štvoucí, no. Tak ok, jdeme si to otevřít, jak to vypadá vevnitř. To je jediné, co ještě nevím, jak to úplně přesně vypadá. Viděl jsem na obrázkách, ale obrázky jsou obrázky. Ok, jdeme to otevřít. Ale vevnitř je to krásné. Vevnitř je to krásné, hojně. Jo. Ok, tady je nějaký manuel. Manuel? Co nám říká manuel? Bezpečnostní bla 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 přečteno. Super. Ok, určitě se to nesmí prát, to je jasný. Takže vevnitř, já to tady zacvaknu, jde to zacvaknout? Jo, ne. Vevnitř to vypadá takhle. Krása. Jako, je to pěkné. Jak vidím, dali tady plast, což u Quest jedničky, jakože toho obalu zase nedali. A u dvojky už skoro, jakože vůbec. Tady u dvojky vůbec to neměli a u trojky konečně se vrací ke kořenům. Zase je tam takový pěkný chlíveček na kablíky, nabíječky nebo mikrotenové ty hadříky prostě. Máte tady prostě věci. A jak vidím, vyrobeno ve Vietnamu. Really? Tady je made in Vietnam. A je tady taková pěkná svorka, nevím, jak to uvidíte. Vám to trošku se to blbě tady ukazuje. Vidíte taková svorka a zacvaknete. A potřebujete trošku vynaložit nějakou sílu, abyste to dostali z toho. Takže jako pěkně. Interiér je udělaný dobře. Mě trošku mrzí tady toto. Nevím, jak to uvidíte. Vidíte, trošku se to promačkává a bojím se, že by se to mohlo někdy promáčknout úplně, že už to nepůjde vrátit do původního stavu, ale jako u Quest jedničky toho pouzdra taky se to trošku vždycky někde tam promačkává a není to něco, co by mělo být špatného. Jinak tam, kde budou ovladače a headset, tak jinak bude určitě stabilně tam držet. Je tady takový kopeček, který to udrží na místě, pak je i tady mezi nosem jako a pěkně to prostě tam vklouzne do toho. Ovladače se dají sem a hotovo. Je to pěkné, je to pěkně zkonstruované, mně se to líbí, jako vracejí se ke kořenům, jako oni MetaQuest 3 celkově udělali na bázi jedničky a na bázi dvojky a to samé udělali s tím pouzdrem, na bázi jedničky a dvojky, není to úplně jednička, ale ani dvojka, je to mezi. A to samé byl, nebo to samé je ten headset. No, tady si můžeme ukázat ten rozdíl, já tady vytáhnu headset z toho pouzdra od jedničky a můžeme si ukázat rozdíl. Vidíte? A ten chlíveček, v tomhle případě, já to tady ještě vyndám ty hadříky na utírání a suchý zip na půlní Oculus Link, tak jak vidíte, taky takový chlíveček to tam má. To Quest 2 vůbec nemá, což se mi jako nelíbí, co je tak trošku skemly, ale zase není škaredé to pouzdro, má nějaký ten svůj feeling, prostě takový ten pocit úplně, že to je prostě od Mety. Ale u Quest 3 se vyhrály trošku více. Jak vidíte, je to prostě celé plastové. Tady je to všechno látka, taková tvrdá látka. Ale prostě je to něco mezi. Je to trošku laicky, trošku říkám laicky, materiálně udělané zvenku jako u Quest 2, ale zevnitř je to docela profi jako u Quest 1. A velikostně je to o trošičku větší než na šířku o trošku i na výšku je to větší než u Quest 1 a to je z důvodu toho, že on je jako vajíčko ovalnatý. Zatímco tady, nět. Tady je to jenom jak nějaký impostor z Among Us. Tak tady, jak vidíte, je to takové vajeco. Ale jako, když si je tady dám, těžší je rozhodně tenhle. A o dost. Bych řekl, regulárně i o 100 gramů. Ale je to těžší podstatně, jako už jenom tohle, když otevřu, tak cítím, že tady je váha taky jako podstatně větší než u té Quest 1 pouzdra. A teď, abychom si ukázali trošku, jak to plus minus bude vypadat, když tam budu mít headset, tak zkusím tam dát jeničku, jestli tam půjde dát, ale já si myslím, že ne, no. Nebo ne, to tam nejde dát.
Ale ovladače ty by tam měly jít dát, ale s tím, že tam samozřejmě nejsou už ty prstence u Quest trojky, takže oni se budou dávat jako tímhletím stem, že to budete dávat takhle. Nějak takhle, vidíte? Tak. Ale nejsou tam ty prstence samozřejmě, jinak se to nějak plus minus takhle se to tam dá. Takhle prej se to tam vkládá. Takhle by to tam mělo být, jenom to bude bez těch prstenců, jak jsem říkal. Chlíveček je menší, je jako hlubší, ale je menší, méně prostorný, ale za to, jak je hlubší, tak se tam vleze pěkně určitě nabíječka i s kabelem, protože nabíječka je teď jiného tvaru a určitě se tam vleze schválně. No, ty mikrotenové hadříky se tam s nabíječkou a kablíkem už nevlezou. Ne, to už se tam nevleze. No nic, to je vše z unboxingu. Jako já jsem za to rád, vy si říkáte určitě někteří, kamaráde, proč si kupuješ originál? Jseš jako padlý na hlavu? Teď máš asi za nějakých 1500 nebo 1000 korun máš levnější, lepší, prostornější pouzdro. Mně je to šumák. Já hodně lidí kupuje věci z třetích stran, což já jsem taky koupil Oculus Link z třetí strany, až pak jsem měl ten Origo, ale já rád mívám věci od originálu, prostě jakože originální prostě od těch tvůrců, protože se mi to líbí víc, je to vzhledově pěkné, je to dělané prostě proto, takže se mi to jako líbí mnohem více. A jako tohle platí spíš jenom pro to pouzdro a možná pro kablíky. Příslušenství, ano, tam bych jako řekl, ano, tam asi si kupte z třetí strany, protože to příslušenství, jakože dokovací stanice, headstrapy a takové, tak jo, to mají jako přehnaně drahé, to je pravda. Ale toto není nejdražší a je to zase jako pěkně vytvořeno, je to bytelné, je to dobré prostě, pěkné poutko, jak vidím, už je tu dělané, no, dělané podobně, no, a je dobré, no. Vezmu, chytnu, přenáším si svůj headset. No, to je teda vše, pokud se vám tento unboxing líbil, zanechte tady co nejvíce lajků, po případě odběr, pokud se vám líbí sama tvorba na mém YouTube kanále a všechny má videa. Nezapomeňte toto video sdílet a okomentovat, co se vám líbilo, co ne. A ještě jsem zapomněl říct, vedle odběru můžete kliknout na tlačítko zvonečku, aby vám nikdy neunikly takové videa a hlavně, ať vám neunikne ten unboxing z MetaQuest 3, jo? Myslím si, že by se vám to líbilo, protože já ho budu mít asi ze všech youtuberů nejrozsáhlejší a budu asi čtvrtým, pátým, něco v top deseti českých youtuberů, co ho bude mít, takže jako pořád budu v té menšině. Pokud do té doby se ho samozřejmě koupí každý druhý a pak to bude unboxovat nějaký Alcantio, nějaký Vidrail, nějaký Creep, nějaký nevím kdo všechno ještě může prostě, Bůh ví. No, snad jsem to nezakřikl a fakt se toho zítra stane, ale jenom vyjde 5 videí od různých tvůrců a no a já, tak v top 10 se prý, jo. No nic, budu čekat, uvidím, snad přijde co nejdříve, já už jsem fakt na to natěšený, protože je to MetaQuest 3. No nic, to je teda vše, uvidíme se u dalšího videa a to bude asi už MetaQuest 3 a ukážeme si, jak teda i bude padnout v tomhletom pouzdře. Takže zatím, čau!